Takže čau, já tě vítám na kanále Magic is not Magic a dneska si ukážeme trik, při kterém vlastně tato mince prostoupí stolem. Ale ještě než půjdeme na ten trik, tak jsem jenom chtěl říct, že k videím budu dělat návody rovnou a nebudu chtít žádné lajky ani subscribe, aby bylo nové video. Na to se vykašlu. Takže můžu mít na ten trik. Mám tady teda minci, mám prázdné ruce, můžete se podívat, jo, nic nemám. A já se teďka budu snažit, aby tahle mince se takhle roztoupila stolem, ale já už ji tam cítím a už prostoupila. Tak super. Takže tajemství je celkem malé. Samozřejmě 2 10koruny a potom mám magnetický prstýnek. No. A nebo pokud nemáte magnetický prstýnek, tak si můžete vzít obyčejný prstýnek od mamky a prostě za něj nějak dát magnet. Tenhle prstínek je celkem silný, takže mince sbírá už asi z takovéhle výšky. Ale už z takové výšky sbírá tu minci. No. Takže vlastně provedení je jenom takové, že máte ten prstínek, druhou minci máte takhle schovanou v ruce někde, třeba takhle za prstama, no. Ukážete ruce. Jo. Teďka tuhle dáte prostě dozadu, tu minci si nějak chytnete do ruky. Pak jenom děláte to, že prostě na ten prstínek takhle přibuchnete, aby nebylo slyšet, že ta mince se kdyby přitáhne tím prstínkem. A pak jenom dáte tuhle ruku s mincí pod stůl, takhle. A uděláte jenom tady tohleto cink. Tak zvednete tuhle ruku, že tam nic není a ukážete minci. Samozřejmě tuhle ruku nebudete takhle ukazovat, protože to by hned odvalili vaše tajemství, takže tohle je prostoupení mince stolem. Takže já se s váma loučím a čau. A pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát subscribe, abyste mě podpořili a čau u příštího videa.